Výstava sama o sobě by měla být příspěvkem k dějinám média, k dějinám něčeho, to jest obrazů, které nás obklopují, obrazy, k nimž se stále více vztahujeme, obrazy, které se stávají náhradou téměř za slovní komunikaci. Avšak ve škole se učíme dějiny literatury, ale neučíme se ve škole dějiny obrazů. Tato výstava by měla být pokusem uchopit toto téma, lépe ho porozumět, pokusit se ho interpretovat z trochu jiného úhlu. Já nyní předám slovo jednomu z kurátorů, to jest Danielu Žiradlenovi, aby vám k výstavě řekl několik slov. Monsieur le directeur, madame la représentante de l'ambassade suisse, mesdames et messieurs, au nom du musée de l'Élysée, je vous apporte nos salutations et je commencerai par remercier le directeur de ce formidable musée d'être né demain, de nous accueillir et d'avoir mis sur pied la 7e étape de cette exposition controverse. Qui a déjà fait bientôt le tour de l'Europe et qui a été vu par près de 150 000 personnes. Vážený pane řediteli, vážení zástupci švýcarského velvyslanectví, dámy a pánové, jménem muzea Elize bych vás chtěl všichni pozdravit a na začátek mi dovolte, abych poděkoval panu řediteli této galerie Petru Nedomovi za to, že nám poskytl tyto prostory a že tak umožnil konání 7. etapy výstavy s názvem Kontroverze. Výstavy, která již v blízké budoucnosti obletí tu skutečně Evropu a kterou do současné doby vidělo více než 150 tisíc diváků. La controverse dans la question de la représentation n'est pas née avec la photographie. Les controverses autour de la représentation sont nées déjà au 4e siècle avant Jésus-Christ. La question avec notamment Praxitèle. Mais l'invention de la photographie et sa diffusion dès 1840 a concentré tous les problèmes qu'il y a autour de la représentation en tant que telle. Et on a déjà dans la photographie depuis le milieu du 19e siècle toutes les questions autour de l'argent, autour du droit d'auteur, autour du droit à l'image, autour de la sexualité, autour de la question du pouvoir et de la politique. Toutes les questions existent déjà au milieu du 19e siècle. Et notre idée a été d'explorer historiquement les cas qui se sont développés depuis le 19e siècle en choisissant ceux qui sont représentatifs de beaucoup d'autres cas. Donc l'exposition est un aspect très historique, mais notre but est de pouvoir donner des clés de lecture des photographies afin que chacun, chacune dans le public puisse se faire sa propre opinion, avoir des convictions et pas des certitudes. Kontroverze jako takové nevznikly až se zrodem fotografie, ale byly tady již mnohem, mnohem dříve. O první kontroverzi můžeme hovořit již ve 4. století před Kristem. Poté se zrodem fotografie, tedy okolo roku 1840, se v rámci fotografie a této problematiky koncentrovaly prakticky všechny problémy, které již v té době existovaly, týkající se zobrazování. V polovině 19. století již můžeme říci, že existují a objevují se všechny otázky ve srovnání s fotografií, týkající se peněz, autorských práv, sexuality a dalších mocenských a politických bojů a postupů. Naší myšlenkou bylo vybrat z těch stovek případů, které vznikaly v 19. století, vlastně ty nejreprezentativnější, ty, které jsou jakýmisi zástupci mnoha a mnoha dalších. Chtěli bychom vám poskytnout vlastně určité základní klíčové body, které by každému z vás pomohly k tomu udělat si na fotografie vlastní názor, dojít k určitému přesvědčení, ale v žádném případě bychom vám neměli poskytnout nějaké jistoty. Voilà, pour terminer cette très très brève présentation du projet, je voudrais dire qu'il y a derrière toutes ces questions une question fondamentale et qui concerne Guillaume Sedou, qui est une question
société, qui est une question extrêmement importante dans la démocratie, à savoir la liberté d'expression. Na závěr této krátké prezentace bych chtěl říci, že tady v celé té výstavě, v celém tomto projektu hraje důležitou roli naprosto základní společenská otázka, otázka, která je extrémně důležitá pro demokratické země, a to je otázka svobody projevu. Je passe la parole à Christian Birker, qui est un avocat avec lequel nous avons travaillé une dizaine d'années pour monter ce projet. Nous avons étudié plusieurs centaines de cas. C'est un travail à deux. C'est un travail entre la question de la représentation, des droits, de l'éthique. C'est un travail que Christian va aussi vous présenter. Nyní bych rád předal slovo Christianu Birkerovi, advokátovi, se kterými jsme 10 let pracovali na tomto projektu. Společně jsme analyzovali několik stovek případů a tak vlastně ta naše práce se týkala otázek týkající se zobrazování, práva a etiky, a o tom vše vám již Christian pohovoří. Bonjour, merci monsieur le directeur, chers collègues, madame, monsieur, bonsoir. Comme vient de vous le dire Daniel Girardin, je suis également, ou plutôt principalement, avocat et j'ai aussi une formation d'historien d'art. C'est probablement le croisement de nos regards, de Daniel Girardin et de moi, de moi-même, qui a donné le résultat que vous allez pouvoir voir aujourd'hui. Večer, děkuji pane řediteli, dámy a pánové, pěkný večer. Jak již bylo řečeno, já jsem původním povoláním advokát, ale zároveň také historik umění. A tak ten výsledek, který dnes tady uvidíte, je jakýmsi plodem těch našich dvou pohledů, pohledu mého a pohledu Daniela. Dans le nom déjà controverse, ce que nous avons voulu montrer avec ces images, ce sont des débats d'idées, des présentations d'opinions. Il ne s'agit pas de scandales ni de polémiques qui sont unilatérales, mais de controverses, de versions contraires que l'une et l'autre des parties essayent de présenter et est convaincue d'avoir raison. Kontroverze. To, co jsme se snažili touto výstavou předvést, ukázat, tak jsou vlastně různé společenské debaty, různé názory. V žádném případě se nejedná o skandál nebo polemiku. Kontroverze je něco, co nám umožňuje ukázat pohledy a názory jedné i té druhé strany. Et nous, ce que nous avons essayé de faire, c'est de présenter, de vous présenter ces avis, ces positions de manière la plus neutre possible, en vous présentant un avis et de vous présenter l'avis contraire, puis ensuite les résultats, bien les décisions qui avaient été prises par exemple des tribunaux, et de vous présenter tout cela de la manière la plus neutre possible. L'objectif n'étant pas de vous présenter notre avis sur ces débats, mais de vous présenter les avis pour que chacun puisse se faire sa propre opinion. Naším cílem bylo vám představit jednotlivé názory a postoje, a to co možná tím nejneutrálnějším způsobem. To znamená, chceme vás seznámit jak s názory té jedné, tak té druhé strany, případně s výsledky, pokud dané fotografie se dostaly až před soudní tribunál. A to opravdu ještě jednou zdůrazňuji, co možná nejneutrálnější formou. Naším cílem není vám dát náš názor, ale naopak to, aby každý z vás mohl vytvořit svůj vlastní. Comme vous pouvez le voir, ces conflits reflètent un point de tension dans une société à un moment donné. Et vous pourrez constater qu'il y a certaines controverses qui apparaissent par exemple au 19e siècle et puis qui disparaissent totalement, ou d'autres qui réapparaissent par exemple à la fin du 20e siècle ou au début du 21e siècle. Kontroverze tedy odráží napětí, které existovalo nebo existuje v dané určité době. Některé z nich se objevily v 19. století, poté zcela zmizely, některé se z nich vrátily. Si on devait kategoriser les différents types de controverses, on pourrait les séparer en trois grandes familles. Et ce sont des questions philosophiques millénaires. Tout d'abord, l'opposition entre
et le faux. Et le faux en photographie, c'est le faux sur le message, le faux sur, par exemple, une image retouchée, le faux si ce n'est pas une image autographe. Pokud bychom chtěli tyto kontroverze rozdělit do nějakých kategorií, mohli bychom je zařadit do tří velkých rodin, které se týkají těch tisíc let starých univerzálních otázek. První takovou kategorii by byla kategorie pravdivého a falešného. Falešné ve fotografii se může týkat jak toho, co ta fotografie přináší jako vzkaz, tak může být retušovaná, anebo přímo týkající se autora. Ensuite, il y a l'opposition entre le bien et le mal. Le bien, c'est le bien, et le mal, c'est par exemple ce qu'il ne faudrait pas montrer. Druhou kategorii je kategorie dobra a zla. Dobra, to, co by se mělo fotografovat, a naopak zla, to, co by se už fotografovat nemělo. Et la troisième catégorie opposera tout ce qui est privé à tout ce qui est public. Ce qui est privé être approprié par une personne et pourra en exclure les autres. Ce qui est public, eh bien, doit toujours appartenir à tout le monde. Et on verra, notamment dans tout ce qui est droit d'auteur, que les limites à ce sujet sont variables au fil des années. A poslední kategorie je kategorie soukromého a veřejného. Do soukromého to znamená, že daná fotografie by měla být pouze vlastnictvím jedné osoby vůči zažitým jistotám. Můžeme mít totiž velmi extrémní názory jak se poselství tolerance. Tolerance vůči zažitým jistotám. Můžeme mít totiž velmi extrémní názory, které jsou v opozici s jinými názory, které ale v určité době a v určité epoše jsou obhajitelné. A tak si myslím, že opravdu jedním z těch poselství této výstavy je také určitá tolerance. Chci poděkovat za to, že máme možnost dvěma pánům Horáku, všem pracovníkům Vizionelize, kteří se podíleli na přípravě této výstavy. Chtěl bych jim poděkovat za to, že máme možnost tuto výstavu zde v Praze vidět. A protože se tu hodně mluvilo o tom, že tato výstava není jenom k dívání, ale k určitému popudem vytváření názoru, diskuzi k tomu, aby dané téma bylo pochopeno hlouběji, než i pouhým prohlížením obrázku, tak pojďme začít hned zítra. Hned zítra v 17:30 bude prohlídka výstavy s výkladem, kdy oba páni kurátoři vás výstavou provedou a poskytnou vám svůj vlastní názor, svoji vlastní interpretaci daného problému. Do budoucna si vás dovoluji pozornit, že během celé výstavy je připravená celá řada, tentokrát skutečně mimořádná řada doprovodných programů, přednášek, neboť naším cílem by mělo být a je neposkytovat pouze holou informací, ale pokusit se vyvolat určitou diskuzi o tématu, o něm se domnívám, že je velmi aktuální a velmi žhavý. Ještě jednou děkuji všem, kteří se na této výstavě podíleli a přeji vám pěkný večer.